Na začátku ledna provedla hongkongská policie dosud největší zátah na představitele tamní demokratické opozice. S odvoláním na zákon o státní bezpečnosti zadržela víc než 50 organizátorů neformálních voleb z loňského roku a taky jejich kandidáty. Jen pár dnů před zmíněnou razií přitom Evropská unie uzavřela s Pekingem dohodu o vzájemných investicích. Je výhodná pro členské státy, protože jim zajistí lepší přístup na čínský trh nebo spíš pomůže tamnímu režimu zvýšit jeho globální vliv. Taky o tom budu mluvit se sinoložkou, překladatelkou z čínštiny, profesorkou Olgou Lomovou z Filozofické fakulty Univerzity Karlovy. Dobrý den. Dobrý den. A od mikrofonu zdraví Veronika Sedláčková. Interview Plus. Paní profesorko, 6. ledna letošního roku tedy policie v Hongkongu zadržela 53 aktivistů, kandidátů v neformálních primárkách, taky dokonce jednoho občana Spojených států, toho podle informací, které mám k dispozici, později propustila, ale také byly razie v některých médiích a tak dále. Je to dosud nejsilnější zásah proti opozici v Hongkongu? Nejspíš ano, ale ty zásahy vlastně se stupňují a probíhaly celý minulý rok. Není to žádné překvapení, je to jaksi vyústění nějakého trendu, který začal okamžitě po přijetí toho zákona o státní bezpečnosti, který správkyně Hongkongu Carrie Lam označila za zcela normální záležitost, namířenou jenom proti výjimečným jednotlivcům, destruujícím vlastně právní řád v Hongkongu. Ale samozřejmě od začátku bylo jasné, že ty represe zasáhnou mnohem širší okruh lidí a že budou vlastně v rozporu s hongkongskými zákony, protože prostě hongkongské zákony stále ještě zaručují právo shromažďovací, svobodu slova. To je taková tamní ústava, základní zákon. Ano, ten základní zákon a tak dál. Takže ty základní demokratické svobody jsou stále ještě teoreticky v Hongkongu zaručené. A tady nejde o to, jestli je zatčeno 10 lidí, 50 lidí. Tady jde o to, že ten proces se stupňuje a že vlastně zastrašuje obyvatele Hongkongu. A zřejmě hlavním smyslem těchto spektakulárních razií, kterých se účastní stovky policistů a hovoří se o tom, že se tady brání zkáze Hongkongu, hlavní smysl toho je, aby se lidé báli využívat ta svoje práva demokratická, která mají. A samozřejmě, aby se náhodou nemohlo stát, že by zase opozice vyhrála volby. Může se stát, že skutečně tímto způsobem ta hongkongská vláda, která je teď u moci, odradí hongkongskou veřejnost, která dosud byla ochotná demonstrovat a také podstupovat riziko, třeba i zadržení? To se těžko odhaduje, ale já si myslím, že když žijete vlastně v permanentním strachu, nejistotě, co vás může postihnout, do toho jsou nejrůznější problémy s koronavirem, je vidět, že vlastně ti lidé, kteří inspirovali to opoziční hnutí, nebo prostě inspirovali, to byly velmi často zastupitelé na místní úrovni, kteří byli v těch místních zastupitelstvech a kteří měli sympatie svých spoluobčanů, že jsou zatýkáni, tak já si myslím, že celkem logicky musí dříve nebo později dojít k tomu, že obyvatelé Hongkongu ztratí vůli prosazovat svá přání. Na letošek jsou plánované odsunuté volby do té správy, nejvyšší správy Hongkongu a ty se měly konat na podzim s odůvodněním a odkazem na pandemii COVID-19. Se to přesouvá, je nebo může být tohle ten hlavní důvod zatýkání? Spekulují celkem rozumně o tom uvažují komentátoři a lidé v Hongkongu. Už samo to odložení těch voleb naznačuje, že vlastně byly odloženy s cílem, že mezi tím se začne implementovat ten zákon o státní bezpečnosti a vytvoří se úplně jiná atmosféra, než jaká existovala pod vlivem těch loňských demonstrací, kdy opravdu obrovské množství lidí vycházelo do ulic a dožadovalo se vlastně svých práv a demokratických svobod. Když mluvíme o volbách, tak to jsem taky tak
tak zlehka zmínila, že v loni se konaly neformální nebo taky, nechci říct nelegální, ale ne úplně právoplatné volby primárky, které ukázaly, že ta opozice má docela velkou sílu, pokud by byly volby svobodné. Je to tak? Ano, já bych ještě možná, já jsem hodně uvažovala o formulaci, jak se mluví o těch neformálních volbách jak a tak dále. Jak byste to řekla vy? Byla to vlastně taková veřejná pokus mezi veřejností zjistit, kteří kandidáti do těch budoucích voleb mají největší šanci být zvoleni. Byl to takový, můžeme říct primárky, ono to pořád zavání nějakým institucionálním rámcem, který teda v Hongkongu skutečně žádné primárky jako v zákoně. A co průzkum veřejného mínění přesně, na ostro? Přesně tak mě to napadá, jako průzkum veřejného mínění, jako veřejná organizovaná, veřejná debata o tom, kteří demokratičtí kandidáti jsou nejpopulárnější mezi hongkongským obyvatelstvem. A mělo to ohromný ohlas, účastnilo se velké množství lidí a skutečně se podařilo vlastně zjistit nebo vybrat politiky, kteří zastávají určité směřování, určité názory a mají širokou podporu hongkongských obyvatel. A ty předpokládám, teď budou postupně likvidováni v tom smyslu, že jim bude znemožněno kandidovat ve volbách. Takže někdy si říkám, že to bylo kontraproduktivní a čínské vládě se poskytl seznam lidí, kteří mají největší podporu hongkongských obyvatel. Dá se říct, že postupně umírá takový sen nebo naděje, že i po tom, co Británie předala Hongkong a správu Hongkongu té Číně, myslím té kontinentální Číně, tak že se tam podaří udržet po těch 50 let, kdy ta výjimka měla platit nějakou demokracii nebo alespoň její zdání. Já ještě začnu tu odpověď malou vzpomínkou. Já jsem letěla v letadle přes Hongkong půl roku předtím, než byl Hongkong předán. A vedle mě seděl v letadle takový, byl to tedy obchodník, ale velmi vzdělaný pán a mluvili jsme o tom, jak se chystá předání Hongkongu Číně. A já jsem mu říkala, a nebojíte se, že vám bude vládnout komunistická strana se všema těma dopadama na občanské svobody. A on říkal, že se vůbec nebojí, že demokracie v Hongkongu je silně zakořeněná a že ten systém, jedna země, dva systémy, jim zaručuje, že se jich nebude dotýkat vliv komunistické strany Číny, s tím, že to komentoval tím, že se cítí být Číňan a vlastenec a že vlastně pociťuje pozitivně, že přestávají být kolonií a stávají se součástí Číny. A on tedy má pocit, že se stává součástí Číny, nebo že se realizuje jeho identita jako součástí čínského národa. Tohle to se změnilo. Za ta léta se to změnilo a změnilo se to postupně s tím, jak vlastně infiltroval ten vliv komunistické strany Číny, respektive pekingského vedení, jak se stupňovalo vlastně ovlivňování hongkongských vnitřních záležitostí, zpočátku nenápadně, ale šlo to krok za krokem. A vlastně v tuhle tu chvíli je jasné, to už je pryč, jedna země, dva systémy už neexistuje. A demokracie v Hongkongu, paní profesorko? To já si myslím, že to zatím podle jména zůstává, ale podle toho, co se děje, pokud nemůžou lidé svobodně zvolit kandidáta, respektive pokud někdo získá sympatie lidí a má naději na to, že bude zvolen a v tom okamžiku na něj dopadne pěst zákona o státní bezpečnosti, tak se nemůže mluvit o žádné demokracii nebo samosprávě. Sino Ložka, spoluzakladatelka neziskového projektu Synopsis, který informuje o aktuálním dění v Číně, profesorka Olga Lomová, přijala pozvání Českého rozhlasu Plus. Posloucháte Interview Plus. Rozhovory s významnými lidmi, kteří mají vliv. Premiéra každé všední dopoledne po 11:30 na Plusu. Teď se trochu uchýlím k té pevninské Číně, tam se režim podobně nevybíravě jako k těm možná ještě hůř opozičníkům v Hongkongu chová k lidem, kteří se snaží nějak pravdivě informovat o dění v provinciích, kde je to nejhorší s pandemií COVID-19, tak například říká se jim občanští novináři. Bývalá právnička paní Chang Chan, která podávala svědectví z čínského Wuhanu, je prý na tom po
zhruba půlročním věznění velmi špatně. Máme informace o tom, jak je na tom? Tak já mám informace jenom z zpráv světových médií, která poměrně podrobně o tomto případu informují. China Digital Times, což je takový projekt trošku podobný našemu Synopsis ve Spojených státech, má možná nejpodrobnější údaje o ní, ale mnoho toho nevíme. Já musím říct, že skutečnost, že se ve světových médiích 28. prosince objevila zpráva o tom, že byla odsouzena a ona byla zatčena, ona odjela do Wuhanu někdy v únoru, kdy vlastně ty věci teprve začínaly, podávala zprávy, dávala na internet zprávy o tom, co se ve Wuhanu děje. Je dobrý si uvědomit, že Číňané byli naprosto paralyzovaní, co se vlastně stalo, nevěděli nic, oficiální média měla zmatené informace. V květnu byla zatčena a od té doby byla nezvěstná a vlastně začala být souzena až, nebo obviněna byla v listopadu a odsouzena byla tedy před koncem roku. A mně připadá naprosto šokující, že Evropská komise, která jednala o té investiční dohodě, aspoň nepozastavila rozhodnutí ve světle tohoto zjevně bezprávného rozhodnutí. A zmínila ji vůbec Evropská komise? Ne, nezmínila ji, ale o to ani tolik nejde. Případ Jiangxiang totiž ukazuje, bez ohledu na to, že s ní můžeme sympatizovat a je nám jí hrozně líto a ona je zřejmě na tom zdravotně i psychicky velmi špatně. Ale on hlavně ukazuje, že vlastně pro Čínskou lidovou republiku zákony nic neplatí, protože způsob jejího zatčení, obvinění a odsouzení, včetně toho, že ona držela hladovku a byla prostě nuceně vyživována, spoutaná a tak dál, dokládá, že vlastně čínské úřady se vůbec nenamáhají s dodržováním nějakých zákonů, které si sami přijmou, s dodržováním nějakých závazků. Konec konců ten případ Hongkongu je také případ nedodržování závazků v mezinárodní smlouvě. A z tohoto důvodu je vlastně absolutně nepochopitelné, že Evropská komise jedná v důvěře s tímto státem a dává mu poměrně široké možnosti, včetně jakéhosi závazku, že se bude snažit to či ono zlepšit. Mně to připadá nepochopitelné. Já musím říct, že tomu nerozumím a myslím si, že... Řekla byste, že by neměla Evropská komise nebo evropští politici vůbec s Čínou jednat o nějaké dohodě o investicích? Ale samozřejmě, že by měli jednat, ale zároveň by měli jednat principiálně a neměli by se nechat ošidit, nebo aspoň to tak vypadá, naprosto nevěrohodnými sliby. Nebo to možná nechtějí vidět politici? Nebo já myslíte, politiky, že o tom nevědí, když o tom mluvíme my dvě tady? Musí o tom vědět. Musí mít ty informace, které se objevují, minimálně ty informace, které se objevují v médiích a v Evropě je řada think tanků, které vydali zajímavé expertízy, které upozorňovaly i na tyhle ty všechny aspekty čínsko-evropských vztahů. Já mám spíš pocit, že tady je jakési rozdvojení, rozpolcení způsobu poznání a řešení problému. A že na jedné straně je ekonomika a na druhé straně je všechno ostatní. Tedy lidská práva, dodržování lidských práv, ústava. Ano, lidská práva, ale i právní řád, transparentnost. A to myslíte i na straně Evropské unie, nejenom na straně Číny? Ne, já myslím, že je to na straně Číny, ale když oni o tom jednají evropští politici, tak vlastně oni, a my, to je tak způsob myšlení naší moderní společnosti. Zaměřujeme se na ekonomické otázky. O ty nám jde. Ty ostatní budeme řešit jinde, zvlášť jiný experti, jiný za jiné situace. Jenomže ty věci jsou propojené. A nejde to tak, nejde to oddělit. A myslím říct, si, že to nejde. Máme tady investiční dohodu, vyjednala i Evropská unie daleko větší celek, než jsou jednotlivé členské státy, takže to může být pro ty státy výhodné, lepší vyjednávací pozice. Oni si mimo jiné neuvědomují, evropští politici, pokud se chovají tímto způsobem, že v Číně to všechno propojené je. V Číně nepřipadá v úvahu, aby jeden sektor, jedno ministerstvo, jedna část ústředního výboru komunistické strany řešila výhradně ekonomické otázky a nehleděla na otázky politické, právní a tak dále. Je to v rétorice ústředního výboru komunistické strany Číny, respektive generálního tajemníka, je to jasně konstatováno, že ty věci jsou propojené a všechna rozhodnutí jsou podřízená politickým
potřeba. To můžeme číst v čínských novinách. Evropská komise ujišťuje, a teď narážím na to, co jste před chvílí řekla, že nějaké přísliby jsou velmi vágní, ale Evropská komise tvrdí, že ta smlouva s Čínou obsahuje záruky, že Čína do budoucna upustí od využívání nucené práce, od těch pracovních táborů, kde jsou na takzvané převýchově například Ujgurové nebo věznění opoziční představitelé či příslušníci některých menšin. Dá se na tohle spoléhat? Já myslím, že absolutně ne, a je v tom zase taková jako lhostejnost ke skutečnosti, že pokud by komunistická strana Číny skutečně chtěla zrušit nucenou práci, tak jak fungují instituce a zákon v Číně, tak to může udělat téměř ze dne na den. To může udělat okamžitě. Tam není vůbec žádný důvod, proč by měl probíhat nějaký dlouhý proces postupného nebo rozhodovací proces. Komunistická strana Číny v tuto chvíli vlastně vede velmi intenzivní, můžeme říct, legislativní boj a přijímají se zákony na všecko jeden za druhým. V zásadě vždy rámované tedy myšlenkou zákonného ukotvení vedoucí úlohy strany. A v těchto procesech prostě není problém dohodnout se a říct ano, od příštího roku rušíme nucenou práci. Nemusí to být příslib, se kterým někdy počítat. Že by nějaká opozice to bojkotovala v parlamentu a že by to bylo složité vyjednávání, ani náhodou. A tak když se vás tady, paní profesorko, zeptám, jestli je to výhodnější pro Čínu, možná už znám odpověď než pro Evropskou unii. A teď je přes všechna ta ujišťování, že po 7 letech vyjednávání obou stran přece jen budou mít větší záruky evropské firmy podnikající v Číně a větší volnost? My samozřejmě neznám detaily té dohody. Každopádně je třeba upozornit na to, že v poslední 2-3 roky v Číně sílí snaha soustředit se na podporu státních podniků, respektive dosazovat do soukromých podniků vlastně komunistické organizace, které ty soukromé podniky připoutávají zase ke státním zájmům. Zároveň tady probíhá čemu se říká dvojí oběh, ale co je v podstatě snaha reorientovat domácí firmy na to, aby neprodukovali pro export, ale pro domácí trh. A za těchto okolností já osobně se domnívám, že se naopak stěžují ještě podmínky, i když v určité rovině je tu příslib možnost zakládat svobodnější podnikání. Ale dohledu. Celkově ta makroekonomická situace je taková, že jednoznačně čínský stát míní preferovat čínské firmy a případně svůj vlastní vliv v soukromých firmách, včetně těch firmách zahraničních. Nevím, nakolik je toto zohledněno v té dohodě, protože jsem ji neviděla, ale nezdá se mi, že by v tuto chvíli byla v Číně atmosféra, která by nahrávala otevřenějšímu přístupu a větším možnostem masivně evropských firm pronikat na čínský trh. Říkáte, že jste tu dohodu neviděla, ale to není zase takové překvapení, protože Čína ji vůbec nezveřejnila a ze strany Evropské komise to snad taky není celé. Dokonce se spekuluje, že i zástupci některých členských států, pro které to nemusí být až tak výhodné, neznají její detaily. Tak já jenom doufám, že ta dohoda tu ještě musí ratifikovat Evropský parlament. A já doufám, že se o ní něco dozvíme víc. Že se jednak o ní dozvíme něco víc a že evropští poslanci budou velmi pečlivě zvažovat všechny okolnosti té dohody, aby byla opravdu výhodná pro nás, pro Evropu, jako musím říct část světa, o které si myslím, že je zatím ještě pořád nejlepší místo k životu na planetě. Evropa. Ano. V Interview Plus hovoříme se sinoložkou a překladatelkou z čínštiny profesorkou Olgou Lomovou. Mně, paní profesorko, nejde dohromady, že podle průzkumu PAF Research výrazně se zhoršilo to vnímání Číny u některých důležitých zemí, pokud se podíváme na celý globus, v Austrálii, Velké Británii, Německu, Nizozemsku, Švédsku, Spojených státech a tak dále. Jsou tam i evropské země. Tak jak je možné, že tedy Evropská komise něco dojedná a vliv Číny, respektive pověst Číny se zhoršuje? Jestli to třeba prakticky nebude mít až takový dopad, ta dohoda? Já se obávám, že na to vám nedokážu odpovědět, protože se to hodně týká evropské politiky. Týká se to toho, jak funguje Evropská komise a jednotliví představitelé, tedy těch jednotlivých evropských států, a
vlastně tady se necítím být skutečně kompetentní. Co já vím a co můžu říct je, že vlastně Čínská lidová republika má institucionalizované mechanismy a vlastně má schopnost nějakým způsobem navazovat kontakty neformální, ovlivňovat, vezměme našeho europoslance pana Zahradila, který je tedy předsedou té společnosti přátelství s Čínou, naprosto nepravděpodobná spojenectví, myslím teď politicky, a že se jí daří v Čínské lidové republice velmi pravděpodobně ovlivňovat přístup jednotlivých politiků. Ale tady vlastně opravdu nevím, jak přesně ta vyjednávání probíhala. Rozumím, ale co určitě znáte velmi dobře, to je akademický svět. Jako členka katedry sinologie Filozofické fakulty té Pražské univerzity Karlovy, protože Čína posiluje svůj vliv i skrze univerzitní půdu. Jenom bych uvedla australský příklad, kde Austrálie předtím, než došlo k takovému jaksi ochladnutí vztahů, tak poměrně posilovala tyto vazby a také studenti z čínských elitních rodin studovali hodně v australských univerzitách, zajistili tam financování z těchto zdrojů. No a potom se australské univerzity stavěly v diskuzích na stranu Číny. Zajímalo by mě, jestli je tohle podle vašich zkušeností a znalostí takový klasický scénář, jak Čína získává vliv i skrze univerzity. Určitě ano, a je to rozhodně program čínský. Když čtete čínské noviny, tak zjišťujete, že tyhle věci jsou naprosto otevřeně proklamované. Je tu snaha vlastně vychovávat tedy ty experty, který budou v budoucnu radit politikům evropským, například v otázkách dohod s Čínou, ale i spolu utvářet veřejné mínění ve vztahu k Číně, tak je vychovávat vlastně vlastními silami, z vlastní perspektivy. Čínská lidová republika do toho investuje hodně peněz a bohužel univerzity po celé Evropě vlastně to berou jenom jako příležitost získat nějaké financování tam, kde jsou, jako v Británii se platí na univerzitách, tak je tam příliv čínských studentů, který navíc tedy přinášejí ty poplatky. A vlastně my žijeme zase v tom rozděleném světě a ten akademický svět se necítí být povinován nějakým způsobem reflektovat politické otázky. Je to asi správně, protože akademický svět by měl být nad věcí a měl by se snažit. Nad politikou měl by se snažit věci řešit vlastně z dlouhodobé perspektivy, s nadhledem, s hlubokým pochopením pro souvislosti, které nemusí být okamžitě zřejmé. Ale za téhle situace ten čínský vliv nebo ekonomický vliv vlastně tohle všechno kazí. A samozřejmě byly v nedávné minulosti ty známé případy cenzury, omezování přístupu do čínských archivů pro evropské badatelé, cenzury teda evropských badatelů a tak dál. A já třeba můžu říct i jako příklad Olomoucká univerzita, její sinologové vydali dějiny Čínské lidové republiky, které, já nevím, jestli jsou si toho vědomi, jestli to je produkt nevědomosti anebo úmyslu, ale které de facto vyprávějí ten příběh dějin komunistické strany Číny a Čínské lidové republiky v duchu oficiálně schválených jaksi modelů, jak se tedy odehrávaly dějiny Číny. To je otázka, která s tím úplně souvisí. A paní profesorko, podle vás, jak důležité je, aby evropské univerzity nebo západní univerzity, stále se počítáme do toho západního světa, pěstovaly nezávislá čínská studia? Je to důležité a je to důležité velmi. Nejenom z těch důvodů, které jsem zmínila, ale i proto, že žijeme v 21. století a všichni se shodneme na tom, že Čína je důležitý fenomén globálně, že Čína ovlivňuje celou řadu věcí, které se dějí na celém světě, v mezinárodních institucích a tak dál. Ale vlastně o Číně nic nevíme. Pořád zůstáváme v představě jakési tajuplné, nepřístupné země, kde je všecko jinak, kde vlastně tomu nemůžeme rozumět. Ty lidé mají jiné potřeby než my. Jinou kulturu a tak dál a tak dál. A vlastně tady chybí nejenom experti a odborné publikace,
publikace, které by osvětlovaly nezaujatě to, co se v Číně děje a jak Čína vypadá, ale chybí zde i veřejné povědomí. O Číně by se mělo víc učit na středních školách. Nejenom na univerzitách, na katedrách sinologie, ale to chybí možná ti učitelé a učitelky. Přesně tak. Tady by měl být mnohem robustnější program po celé Evropě, který by prostě vtáhl fakta související s Čínou do všeobecného povědomí a zabránil by tomu, aby třeba i politici fantazírovali, nepochopili, jak to v té Číně vlastně funguje, co je Čína za společnost, jak s ní máme vycházet v 21. století. Je to věci bezpečnosti, řekla byste, nejenom vzdělání? Jistě se to dotýká, v Číně rozhodně by to spadalo do kategorie státní bezpečnosti, takové vzdělání, a v Číně si velmi hlídají. No a není chyba, že to třeba Evropa tak nevnímá? Určitě to je chyba a já osobně se domnívám, že by bylo na místě, aby, a vidím i pozitivní trendy třeba mezi středoškolskými učiteli, kteří mě někdy zvou, abych udělala přednášku v jejich hodinách. Je potřeba, aby jsme o Číně uvažovali racionálně a s porozuměním tomu, co to znamená odlišná kultura, v čem je odlišná a v čem třeba není, jak vypadá čínská společnost a co to znamená pro nás jako pro Evropu, pokud se budeme dostávat do orbitu vlivu Čínské lidové republiky v tuto chvíli. Říká sinoložka, překladatelka z čínštiny, profesorka Olga Lomová z Filozofické fakulty Univerzity Karlovy, která se taky podílí na vydávání nezávislého věstníku o Číně Synopsis. Paní profesorko, díky, že jste přišla do studia. Naschledanou. Já děkuji za pozvání. Naschledanou. A pěkný den přeje Veronika Sedláčková.